Co tam máš na výběr? On má všechno, Jirka. No to Slivovice. znamená, že to otevírá, on to Já mám zavírá. přidá, jsem tudy. Určitě už jen se fotíš, jo. Co pak za výběr? Ale tam... Ježišmarja, piči, vole. Ale mohl hrát i v kapele, veď. No to já. Osral. Já. Ty jsi hrál před náma, veď. Von, jo. Ne, jo. To hrála no tak na prdy, to je smrad. Chudák Terka. Já jediný... Měl něco česlit? Já jsem nevinný. Já jediný, co o hudbě vím, že je slyšet, vole, ale to je tak celý, vole. Tak to je hlavní, ne. Ty ty znával pít? Tak se jenom ožrat. No. Já už nemám matu, ale... Ale my se libově žerem Já teďko nemám ve ani stanu, vodla. za chvíli jsem našel. Jako tam, jo. No, Hlavně a jsem to je nepřišel. všechno možný, tam je úžasná Je atmosféra. tam každý přidá svoji flaštičku, jo. No ty vole, tam to jede ve velkým A stylu. ty ještě něco máš? Zásobačství. Do prdaci. Jenom stojí ulice a zbytek té vodky. Pojďte tam! Tam je to totiž dobrý. Terka tam je taky, jo. Co? Terka Jo, tam tady to je No, úplně jsem nejvíc na fajn. Tady se cítím líp než ožrali. A on možná i poblil, ne? No, ono mě blile na nohy, vole. Já sedím Je to vidět, a najednou To cítím, se líbá, no najednou cítím něco teplého na nohách. Říkám, proč je mi teplo na nohy? A Nefoť to mě naproti už. blije, víš co? Taková celebrita nejsi. Jdete tam? Protože mám teplý ponožky. No, že to říkáš zrovna ty, to mě teda překvapí. To je vypíčko, vole. Hej, přinesem knajpu! Tak ty jsi emo. Dobře, Přines mi knajpu. já nevím, co na to mám říct. Proč to říkáš zrovna? Ej. Jo, natáčím. Já vím. Ty natáčím. Když jsem taky. A já jako píča. No, co mu říkám, já do No, ty jsi tam nejvíc. Já už si sebe kolíhně. No. Neplazitek po cviče. Kde mám čepisy? Tady bude. On nepotřebuje. Já jenom chci vůbec mám. Natáčej. Fotíš nebo? Natáčím pořád. No, jenom bak, no. Co to cítím? To je pasek. Děláš? Jo, krásný zuby, Juka. Nejenom zuby. Ježiši, já to mám. Jo, dej mi to celý do držky, jasně. Orobíš. Kolik to má pater? Nevím, už jsem To je sady 10patrovej. Nemůžu být. Proč Tak já tě zahřeju, chceš? Tak já si dej vypitej.